teď už je důležité provést sem pořádnou zálivku. No Liduš, ale tohle to teda není pořádná zálivka. Máš konev, která je bez kropice, to já jsem si na to vzal postřikovač a navíc mám na tom rám, takže podívej se, jak rychle můžu celou plochu pořádně zvlhčit a pak si myslím, že ta účinná látka se bude rychle uvolňovat. To máš pravdu, už to cítím. Samozřejmě postřikovač, který jsem tady použil, je 12-litrový membránový postřikovač, takže nebudeme ho používat jenom na aplikaci vody na záhony, ale použijeme ho také při aplikaci herbicidů nebo při postřiku kultury proti škůdcům nebo houbovým chorobám. Pokud bychom měli plochu menší, postačí nám postřikovač 2litrový. Pokud už potom máme pozemek větší nebo musíme stříkat větší množství vody, dobře se k tomu hodí 5litrové postřikovače. Je to postřikovač, který se důkladně natlakuje a pak již jdeme a stříkáme. Samozřejmě ti, kteří mají zahradu větší, rozsáhlou, mají ovocné stromy, tak s takovým postřikovačem by asi nevystačili a mohou sáhnout po variantě akumulátorového postřikovače. Tady již stačí pouze pustit čerpadlo a můžeme začít stříkat. Zde asi pro postřiky stromů je dobře použít teleskopickou tyč. Pomocí teleskopické tyče se dostaneme až do korun vysokokmenů a navíc při osazení dvoutryskou je postřik rychlý a snadný. A já ještě Lídě takový malý bonus udělám, protože má pozemek čistý od krtonožek, tak já ji ho přihnojím. Takže já ti děkuju za spolupráci, protože mám odškůcováno, mám pohnojeno a pokud se vám podaří to též, tak si myslím, že budete mít úradu jako snad nikdy v životě.